Vražedné psyché 100. 100. Epizóda, ktorú nebudete nikdy počuť, ale môžete ju prežiť. Môžete ju prežiť. Štvrtok 28. septembra, Edison Park, Bratislava. Bratislava. Vstupenky na www.zapotur.sk. Platené partnerstvo alebo product placement v podcaste je reklamne ladený pokec, ktorý je obsahovo súčasťou epizódy, kde podcaster hovorí o vlastnej skúsenosti s konkrétnym produktom alebo službou. Trvá to vždy iba chvíľu a je to preto, aby mohli vznikať aj ďalšie epizódy tvojho obľúbeného podcastu. Príjem z reklamy je náš jediný príjem. Když jsem skončil po té škole a nastoupil jsem teda do té smíšené praxe, tak outfit toho terénního veterináře vlastně vypadá úplně stejně jako outfit jakýhokoliv člověka, který maká makáče prostě, jo, kope nějaký prostě základy a tak dále. Jediný, co tě nějakým způsobem jakoby odlišuje, je takový ten odér, jo, který ať už prasečáků, anebo prostě tý stáje. A já jsem takhle vlastně šel už ze šichty někdy kolem školy, proti mě šla maminka s nějakým klučíkem a já jsem byl takový zadumaný, měl jsem na sobě ty gumovky od bláta, že jo, v podstatě monterky. Ano. A maminka takhle kolem mě prochází a já jsem ji takhle slyšel, jak říká, vidíš, když se nebudeš učit, tak dopadneš jak tenhle pán. Takže. Ano. Predstav si, Pali, že my sme skončili veterínu, myslím, že aj ty tak, že sme sa rovno vrhli do ambulancie malej praxe. Sú medzi nami takých, ktorí to tak neurobili, medzi mladými, alebo stále sme mladí, a išli robiť normálne natvrdo kombinovanú prax. Okay. A dneska tu máme môjho spolužiaka a môjho dlhoročného kamaráta, keď som to rád, tak už je to 22 rokov, už ho poznám dlhšie ako moju ženu, kde jedného dňa som došiel na internát ráno, povedal som servus a on chudák vedel, že je to už teda zlé, lebo má čobuláka na izbe, jak nám Slovákom hovorili, bratia Češi. A od tej doby sa naše priateľstvo teda pekne rozvíja, takže vítam medzi nami Davida Beranka. David mu nemôžem hovoriť, lebo ja mu tak nehovorím tých 20 rokov, čo ho poznám, stále mu hovorím Berry, takže vítam medzi nami Berryho, ktorý si teda zažil aj veľkú prax, aj malú prax a teraz teda je už v malej praxi, takže... Servus, taky zdravím všechny posluchače. Tady moc nevím, jak je to teď u vás, ale v podstatě u nás kolegové, co dělají smíšenou praxi, jsou v podstatě ohrožený druh. Jednak tím, že je to prostě dřina, co si budem povídat. A za další, nevím jak na Slovensku, ale v Brně převážná většina, že jo, studentů jsou teď ženy, což jim přejme, ale... Jsou tam nějaký fyzický předpoklady pro tu praxi v tom terénu a je to velmi náročný pak pro tu ženu i velký praxi dělat nějaký torze, dělohy, že jo, výhřezy, dělohy, porody. Císaráky, jo, takže tam prostě opravdu... Jako klobouk dole před těmi kolegyněmi, které to stále robí, ale poznám také a robí to prostě so srdcem a s nadšením, ale jich málo. Když jsem vlastně skončil hned po škole... Tak já jsem chtěl dělat tu smíšenou praxi, protože jsem si nemohl nějakým způsobem představit, že bych byl pořád zavřený vlastně v nějakém ordinaci nebo někde na sále. Bavilo mě prostě jezdit do toho terénu na ty pastviny a tam prostě člověk zjistí, že opravdu nemůže nosit ten bílej plášť, který jsme měli, že jo, na těch cíkách v té veterině, že jo, na vysoké škole, protože tam ty zvířata vidí bílou barvu a zdrhají. Oni už zdrhají i takhle, ale ta bílá barva prostě v tom přirozeném prostředí samozřejmě říká, hele, něco je špatně. Jo. Takže tam všechno, co vás vlastně naučili, je špatně a musíte vlastně začínat úplně od začátku. Jo. Nějaký takový ty představy, že všechny zvířata mě nechtějí zabít, tak to je úplně opak. Tam všechny zvířata mě chtějí zabít. Kor třeba u toho mastného dobytka, že jo. Tam, když chcete označit tele, tak největší nepřítel je jeho máma, která ho vlastně brání. Ne ten bejk. Hodně lidí si myslí, že bejk je takový ten ochránce toho stáda. Ne, bejka zajímá jenom ty samičky, které jsou v té hříji. V tu chvíli je trošku nebezpečný, a jinak trošku se tam prostě leží.
jak se tam prostě leží, přeživikuje a nezajímá ho nic jiného, ale vy, když jdete chytit to tele a chcete mu dát tu známku, tak v tu chvíli se z té krávy stává vlastně nejnebezpečnější zvíře široko daleko, no. A tam je to jako o život. To můžu jako říct, že takhle rychle třeba 100 metrů, možná, že bych stíhal i toho Bolta, no. Protože pak skáčete, schováváte se pod traktor a je to taková adrenalinová zábava a tu jako na té vysoké škole prostě nezažijete na těch cvíkách. Tam jsou ty kravky, že jo, ty tam jsou x let, jsou zvyklí na ty hlasy, doteky, všechno. Tohle jsou v podstatě polodivoká zvířata, který někdo vypustí na jaře na pastvu a někde na zimu zase vlastně dává zpátky na to zimoviště. No, no vy jste vlastně mali hlavně ten masný dobytek. Ano, já jsem zažil prax, kde jsem išel do maštále a prostě tam, kde kravy boli a nemali kam utěkat, tím pádom ani ma nenaháňali. Ale velmi nemali na výběr, ale ty si prostě... Jsou ty hodný, to jsou ty kravičky na mlíko. Ano. Že jo, ty jsou denodenně vlastně v kontaktu s těma lidma, co se o ně starají, takže ty jsou zvyklí, ty si můžeš hladkat všechno, oni tě volizujou. A pak jsou tyhle ty masný, to jsou ty na ty stejky, že jo, to máme všichni rádi. Ne na dlouho teda, asi. Ale tam opravdu člověk musí znát, když to řeknu, i řeč těch zvířat, protože tam jde někdy opravdu o život a několikrát se samozřejmě stane, že bohužel při nějaký špatné manipulaci může dojít k úmrtí toho personálu, který se o to stará, no. Protože ten tunový bej, když se prostě jako otočí, tak on vás úplně necejtí. On vás tam jenom přemáčkne. To je takový škodlivý hmyz, no. Ale on nechce, jo, ale prostě musíš vědět, kam si stoupnout, protože ten bejk tě koupne jenom jednou a pak celý profesní život končíš, no. Ten tvoj běžný den, keďže vím, že jsi robil aj tu velkou prax a potom si ještě na pár hodin denně išel robit tu malou prax, tak můžeš nám vysvětlit ten běžný den, jak vyzeral tvoj? Běžný den začínal tak kolem 5 ráno, protože většina těch provozů, že jo, dojí někdy řekněme od 4 hodin a ty vlastně musíš přijet na ten podnik v nějakou ranní dobu, kdy část zvířat je teda v nějakém procesu teda dojení a část zvířat je už v té maštali. Dojedeš na ten podnik, je tam vlastně zootechnik, který má za úkol nějakým způsobem sledovat ten zdravotní stav. On si vytipuje zvířata, který mu nějakým způsobem vyháže program, který mu nesedí, který málo laktují, nebo mají nějaký problémy zdravotní, kulhají třeba. Těch je třeba, řeknu 10, projdeš tu maštal, pak jdeš na telata, tam se staráš zase o ty telata, během toho samozřejmě může dojít k tomu, že ti tam začne kráva rodit, nebo mají nějaký komplikovaný, jo, problém, výhry z dělohy třeba, nevím, jestli jste zažili. Na fotkách, ano. Výhře z dělohy je prolaps maternice, to znamená z té poměrně velké krávky dojnice. Malou dírou. Projde velká amorfní hmota, která z ní visí. A to si nikdy jako zase na škole neviděl. To nenasimuluješ takovouhle situaci. Jo? Ty si přečteš, ano, musíš to tam vrátit. Jo. A teď to tam visí. Je to velakrát trošku špinavé od nějaké slamy, že jo? Ano. Trošku to je trošku krvácí, jo, ono je to trošku prokrvený, že jo, když tam předtím bylo to tele. No a hlavně ty krávy se úplně nelíbí, že jo, že do ní zase něco cpeš, takže ty si ji musíš pořádně zafixovat a vlastně si tam hraješ, nevím kolik může mít, 10, 15 kilo s hmotou, která ti všude klouže a ty pomaličku, aniž bys vlastně protrhl, že když ji protrhneš, tak ta kráva vlastně vykrvácí. To je otázka pár sekund, musíš to nacpat zpátky do té malé dírky, zašít tak, aby to ta kráva přežila. No. Takže se vlastně stále mazlí s nějakou dělohou vyhrezlou, nebo si od plodových vod, protože samozřejmě, když telíš ty komplikované porody, tak buď jsou tam třeba dvojčata, nějak zamotaná, když si šáhneš, jo, vaginálně do té krávy a standardně tam cítíš hlavu nebo dvě nožičky, ale někdy tam cítíš hlavu a 4 nožičky. A teď musíš najít tu druhou hlavu a musíš, když to řeknu jednoduše, je to taky pucle, vlastně rozplést, která nožička patří k té hlavičce a pomaličku vlastně vytahovat jednotlivě zase
ty dvojičky tak, abys nepoškodil zase tu dělohu, no, nebo tu vagínu. Řekněme, že to skončíš kolem poledne, když se nevyskytne nic, jako ne, když máš dobrý den. Někdy se občas vyskytnou i, my tomu říkali hat-trick, že vlastně máš výhřez dělohy, torzy dělohy a pak třeba ten císař. Tak to byl hat-trick. A to už víš, jako že ten den už tu ordinaci nenavštívíš. To už tě bolí opravdu ruce, máš vlastně všude modřiny. Ona se to těžko popisuje, ale vlastně když máš ty ruce v té krávě, tak ona vlastně tlačí pořád proti tobě. Teď jsou tam ty kosti pánevní, takže vlastně tam jde tvoje ruce furt, jako jsou v nějakém presu. A pak si rád, že se vlastně najíš. Přesou se ti prostě ruce a opravdu je to fyzicky náročný. Když jsem měl dobrý den, tak jsem, řekněme, byl kolem 1 hodiny v ordinaci, tam v podstatě běžné věci, to, co děláte vy, chlapi. Ale mezi tím se mohlo stát, že zase někde začala rodit kráva a teď, jo, to je to, jak když sedíš tím zadkem na dvou židlích, no, musíš se rozhodnout, co, musíš jednu práci zase nechat a zase jet tam, protože někdo jiný to za tebe neudělá, no. Jo. Takže pak už jsem se rozhodl, že se budu věnovat teda tý malý praxi a teď máme takovou rodinnou ordinaci, takže ty velký zvířata už teď nedělám, ale hrozně rád na to vzpomínám, protože jsem potkal fakt spoustu skvělých lidí, kteří to opravdu dělají s láskou, ono to ani nějak nejde, opravdu. Takže pak končíš třeba někdy 8, jdeš spát a modlíš se, aby tě večer nevolali zase k nějakému porodu. Jsou taky rodiny, který to opravdu mají generačně. Uh-huh. A ty jsou nejlepší. Tam opravdu ty svoje zvířata milujou, každý zvíře má svoje jméno, každá kravka, co se narodila, tak prostě má svoje jméno. A tahle ta kráva se jmenovala Vichřice. Asi padám. Nemusím zdůrazňovat, proč. A telefon, hele, víš, Davide, nám Vichřice nabrala na rohy prostě dvířka. Oni se jí tam zasekli. A teď samozřejmě to zvíře je ještě ve větším stresu, když něco klape, že jo, u těch uší a nemůže se toho zbavit, jo. To byly ty dveře. A to byly ty dveře. No a Vichřice, že jo, tam opravdu lítala jak nudle v bandě. A teď to zvíře zase. Musíš nějakým způsobem nasedovat, aby mohl pak přijít maník, že jo, s frézou a prostě ty dveře normálně rozřezat, jinak to nesundáš. Takže tam pak nějakým způsobem je důležitý vždycky znát ty návyky těch zvířat, většinou je potaháš prostě na žrádlo, jo, tam jde ten člověk, na kterýho to zvíře je prostě zvyklý, on vezme prostě nějaký jádro, začne dělat ty zvuky, teď se tam zhlukne celý vlastně to stádo, no a ty musíš pomaličku nenápadně se blížit za tou krávou. Musíš ještě trefit tu správnou, jinak pak uspíš úplně jinou, že jo? A to je otázka opravdu milisekund, kdy ty musíš do ní píchnout to anestetikum nebo nějaký sedativum a uhnout tak, aby tě vlastně nekopla. Protože jakmile něco píchne, že jo, do zadku, tak oni automaticky kopou tyhle ty zvířátka, no. Takže my jsme to udělali tak, že já jsem byl schovaný za takovou hradbou. Oni tam šli s tím kýblem, ta kráva šla takhle při té hradbě, já jsem vyskočil, zabod jsem do ní tu injekci, to, že tam zůstala jehla, to už někoho netrápilo, že jo. Čekali jsme 20 minut, Vichřice se změnila na takový vánek. Naštěstí ty býložravci reagují dobře na ty sedativa, takže tam opravdu jako se pak s ním můžeš dělat, co chceš. Přišel maník, vzal opravdu tu frézu a museli ty vrátka normálně rozřezat, aby to vůbec sundali z těch rohů. No. Když vzpomínáš ty rohy, nerobí se to, že se jim ty rohy dávají dolů? Ano, už teď je žádoucí mít tyhle ty plemena bez roha, jsou už na to přímo, mě dělají už selekci, takže, anebo už se dělá ta dekornuace vlastně, co nás učili. No to jsem robil párkrát. No. To je celkom jako masaker. A to je taky dřina, no. No to jako nemyslím pro to, no, pro to zvíra, ale jakože pro toho veterinára to robiť, to není sranda, jako. Takže teď už jsou, spíš, že už se selektují bez rohy kusy. Mě ještě vždy zajímalo, že keď máš nějaké to stádo na nějaké pastvině
A teraz s tým musíš urobiť nejakú tú robotu, kde musíš všetky zvieratá nejako ošetriť. Státne zakázky sa dělali. No, že a to mi vysvetli, krvé. Prosím ťa, jak dostaneš všetky tie zvieratá do nejakého bodu niekam, kde ich všetky teda ošetriš nejakou jednou injekciou a potom ich musíš zase vypustiť, keď ich tam je stovky na tej pastvine. To ako vyzerá ako? To vypadá ako takový nahánení, jak v té Jižní Americe, jo, jak jsou tam ty obrovský stáda a oni tam jezdí na koních, tak my jsme sofistikovanější, my máme terénní automobily. A to je taková akce na den. Ty víš, že v 9 musí začít, abys tak nějak rozumně skončil, ale víš, že vlastně v 9 nikdy nezačneš, protože, jak ty říkáš, ty musíš těch 100 zvířat nahnat do nějaký ohrady, pak se udělá taková ulička, kde vlastně ty jednotlivý zvířata jdou až k tobě, ty tam musíš udělat nějaký úkon, nejčastěji buď se tam odebírá krev vlastně na infekční nemoci, anebo vyšaháváš, jestli jsou březí ty krávy, prostě cokoliv, očervuješ třeba, vakcinuješ a pak zase takovýma specifickýma vratama je zase pouštíš ven. To zní jako plán dobrý, ale zvířata jsou velmi nevyspytatelná oáza různých nápadů, takže já jsem vždycky přijel a ze zhora jsem sledoval, jak ty naháněče tam nahání ten dobytek, jo. Oni měli takovej opravdu jako klín a vlastně tam došel zase týpek s nějakým žrádlem, vždycky jde ta hlavní nějaká samice, všichni jdou za ní, když ta samice se otočí a zdrhne, všichni zdrhnou a neuděláš nic. Můžeš tam opravdu mít nějaký provázky, ale prostě to stádovej put, to radši utečeš, jo, když se na tebe valí to kusu masného dobytka. Takže ty vždycky musíš chytit nějakou tu hlavní toho vůdce toho stáda a postupně uzavírat ty zvířata ze zadu, oni vnímají jenom naštěstí tím spektrem toho vidění, nevidí, že ho dozadu, ale vidí jenom, co se děje vepředu. A ty pak musíš uzamknout tu naháňku tak, aby to nepovolilo, což bohužel někdy povolilo a zvířata se ti znova rozutečou. Takže někdy jsme, když to řeknu jednoduše, měli třeba plus 3 hodiny ztrátu, někdy se rozutekli tak, že už jsme je pak někdy zase nenahnali, takže tam si to odložíš, poděkuješ a přijedeš tam třeba za týden. Což je běžný. No dobré, potom si teda prešel do malej praxe, už si teda zavesil na klínček tuto míšanou prax. Ano, zavesil jsem ji na klíček, ale oni si mě vždycky našli. Těch veterinářů je opravdu tak málo, že mě už teď i vozí třeba jehňata nebo telata k nám do ordinace. Nie. Vysloveně opravdu na to nemají kolegové čas. Takže já už jsem teď ošetřoval půzlátka, jehňátka, to, co jde teda přivíst. Jo. Mm-hmm. Už jsem teda i jednou šil potrhanou kozu taky, jo, takže oni si tě najdou. Nemůže říct ne. No. Nebo můžeš, ale... K nám už na kliniku pěkně si teraz kozu v autě a už aj prasiatka jsme mali nějaké ty vietnamské, takže ano, ale to je fakt jakože občas. Prosím tě, jako ortoped máš určitě zkušenosti s tím, že potřebuješ nějakým způsobem podporit ten pohybový aparát. To znamená, že víme, že jsou různé doplňky a tak ďalej, ale určitě robíš častejšie to, co my robíme, to znamená, že intraartikulárně asi tiež aplikuješ nějaké léky, že? Do toho kolbu. Ano, ty kolby, které jsou dosiahnutelné, povedzme to tak, lebo nie všetky sú, a u ktorých to dáva zmysel, to sú predovšetkým lakťové kĺby a kolenné kĺby, ktoré keď už sú opotrebované, vieme, že ani kolena, ani lakte u psom vymieňať nevieme. Lakte, myslím, ani u ľudí sa nedajú, kolena sa u ľudí robia ako na bežiacom páse u psíkov, zatiaľ nemáme relevantný produkt na trhu. A áno, takže keď chceme nejakým spôsobom tú kvalitu života zvyšovať, tak čo dáva veľký zmysel je aplikovať kyselinu hyaluronovú do tých kĺbov, čím sa vlastne tak veľmi laicky a zjednodušene povedané premažú tie kĺby. Uh-huh. A zlepší sa tá funkčnosť. Ale samozrejme tá terapia u tých starších, to sú väčšinou starší pacienti, kedy už tie klbiky sú opotrebované, je takzvaná multimodálna, že vieme nakombinovať toho viacej u tých psíkov a tým pádom nielen ten hyaluronát sa dá použiť, ale medzi tými veľmi dobrými efektívnymi doplnkami sú napríklad aj použitie kolagénu.
A ten sám o sebe veľa nespraví. To si povedzme na rovinu, že ono to nie je ako zázračný liek, že voda z Lourdes a podobne, ale v tom mixe, ktorý tomu psíkovi vieme vyskladať, aby sme tú kvalitu života zvýšili, tak určite hrá dôležitú úlohu aplikovať ten kolagén, pretože zvyšuje a zlepšuje funkčnosť toho väzivového aparátu, toho kĺbu, lebo oni tým, tak ako starým ľuďom, aj starým psom, ja už to občas pociťujem, tú stuhnutosť kĺbov. A tam ten kolagén je strašne benefitný. Nehovoriac o tom, že ten kolagén má ďalšie benefity, ktoré zase naozaj môžu overiť, alebo teda pomôcť tým zvieratkám mať napríklad zdravšiu, lesklejšiu srst. A u tých zvierat, ktoré ten kolagén majú v dostatočnom množstve, nastávajú také pozitíva, ako je predĺženie fázy kvalitného spôsobu života aj do toho vyššieho veku, aby tie zvieratka mohli ten život viesť kvalitne a bez obmedzení, čo možno najviac sa približiť k tomu, aby mali bezbolestný pohyb, aby sme znižovali riziko tých zranení a zrýchlili regeneráciu tých tkaní v šliach a tých kĺbov. S nadsázkou by sme mohli povedať, že účinky tohoto kolagénu boli otestované na ľuďoch, aby mohli slúžiť našim pacientom zvieratkám. Presne tak, to je jedna z vecí, ktoré keď nasadzujem takýto preparát pacientom, tak s kolegyňou, čo sa venuje dermatológii, sa tak vždycky tak zasmejeme, že keď mu to nepomôže na tie kĺby, bude mať aspoň peknú lesklú srst. Jednoducho pridajte Incapet kolagén do obľúbeného krmiva vašich zvieratiek a sledujte, ako vaše zvieratko pri dlhodobom užívaní začne prosperovať. Všetky potrebné informácie o Incapet kolagéne nájdete na stránke inkakolagen.sk. Spektrum tých pacientov máš asi podobné ako my, teda väčšina psov, zopár mačiek, nejaké tie menšie hlodavce, exoty. A máte tam nejaké také špecifické plemená, ktoré viem, že občas dávaš na sociálne siete nejaké také kvízy, že hádajte, kto bol u nás, aké plemeno, tak ja sa priznám, že ja sám niekedy neviem. Ja sa priznám, že taky neviem. Vím, až když otevřu, že ten průkaz a prečtu si ty skratky, ktorý taky neviem. Tak jako těch plemen je tolik, že podle mě si to tomu opravdu nevěnuje, že nekoupí si knihu velkou plemen psů a koček, tak je nemůže značet. Já navíc dneska v době kříženců, kdy ti lidi přijdou s křížencem a tvrdí ti, že to je labradorský retriever, který neviděl toho retrievera ani z vlaku, tak je to opravdu jako těžký pak těm lidem něco vysvětlovat, no. No na mňa majú ťažké srdce niekedy tí ľudia, že nepoznám to plemeno. Áno. Vieš, také nie úplne časté. A ešte sa, ja ako chlapec som sa zaujímal o tie plemena niektoré, že som si kupoval knižky a tak, ale niekedy ma teraz úplne prekvapia, čo to prišlo. A samozrejme všetci poznáme to fapá, že akého máte krásneho kríženca a on sa úplne zhrozí, že za to vyplajzol niekoľko tisíc eur alebo koľko peňazí, že no tak nepoznáme všetky plemena ani my, no. Teď no, som robíš. Tam mal takový krásny plemeno kočky. Neviem, jestli poznáte Likuje. Predstav si to samých někoho neurazil, takovou kočku, která žije mezi popelnicema. Uh-huh. Tak to je Likuje. Ale je to plemeno, myslím, že z Ameriky, který bylo cíleně vlastně šlechtění na to, že oni mají hrozně prořídlou srst. A že opravdu vypadá strašně strašidelně, jako vlkodlak, takový malej. A jeden starší kolega taky neznal toto plemeno a začal poléčit na hypotrichózu, což je vlastně jako snížený výskyt, že jo, chlupů. Až pak jsme mu teda řekli, hele, ale to je přirozený, to je Likuj. Takže určitě koukněte na Likuje. Viděl jsem teď dva a jeden byl teda bílej, tam to prohřídnutí nebylo tak enormně vidět, jako u toho klasického Likuje, který je takovej jako černošedej. Ale opravdu mačka od popelnice. Možno to byl účel, vieš, že nás prežije všetkých. Ale možná jo. Ako vôbec by ma to v tejto dobe neprekvapilo. Vieš, že žijeme v tej dobe, keď ti chodia labradoodle, áno, maltipu a podobné skratky, čo musíš sa tak akože zamyslieť, že prečo? Že prečo? Prečo? Presne. A že čo to vlastne, takže áno. A zrovna v tomto vy ste ako Češi taký známy tým, že kebyže chcem kúpiť nejakého papierového neobvyklého psa, ktorý viem, že na Slovensku nie je chovná stanica, tak som si istý, že v Čechách bude aspoň jedna. Podľa mňa neexistuje plemeno, či už uznané alebo neuznané, aby v Čechách nebola aspoň jedna chovná stanica. Ako v dobrom. Ale v tomto ste vy ako jednička podľa mňa na svete, vzhľadom na to, aká pomerne malá krajina, hej, v porovnaní s veľkými európskymi, u vás je všetko. Takže keď mi dojde nejaká takáto exotika, tak na 99% dojde to štenia s českým pasom. Lebo ľudia z toho chodia kupovať k vám, lebo u vás je naozaj všetko. Áno, a dnešná tá doba je tomuto taká naozaj naklonená. Chce sa odlišovať dneska, že?
Áno. Dneska chceš mať niečo také, čo nikto iný nemá. Áno, a čo nikto iný nemá na svojom Instagrame. Tak. Hlavne, toto je to najdôležitejšie. Čo nezavesíš na feed, nie je. Není, presne. Ale to je stejný, ako že na vesnici všichni měli prasata, tak no. Ve městě všichni musí mít mini prasata. Ok, nevím, to je u vás tak, hej? No u nás jako ty mini prasátka jsou obrovské jako boom v těch velkých městech. Wow. Ja, pre mě to stalo taky mýtus, že ještě jsem, tak já nechodím tým lidem domov, ale ako neviděl jsem ještě prakticky někoho takého, kdo má doma takéto prasiatko, to spolužívanie s ním a tak. To by mě fakt zajímalo, jak to vyzerá doma. Ta hygiena a všetky ty návyky, jak to je, jak to je. Jako, myslím, že Kluny má taky nějak, ten nemá mini prase, ale má normální prase. A oni říkají, že opravdu, tak my víme, že prasata jsou strašně chytrý. No to ano. A velakrát jim krýdíme v těch připodobeninách, že žereš jako prasa, a při tomto prase čistotný tvor. Jako, jak říkáte, je to cool mít teď mini prasátko, no. Takže nejdeš venčit, ale mini prasátko. Ano. Ale moja kolegyňa teraz, Aneška, mi rozprávala príbeh, že bola v Taliansku na dovolenke v Dolomitoch a ona chodí s obsami na dovolenky a prostě na tie vrchy ich ťahá všade. A že išla a zrazu oproti nej išli ľudia. A niečo popri nich skackalo. Ona si myslela, že akože majú nejakého takého veľmi svižného a akože veľmi dobrého športového psíka. A mali klokana. A tí ľudia mali mačku. Okay. Normálne mačku na vôdzke, že tá mačka pri nich skákala, šťastná. Proste, ja by som úplne čumel, že akože už som videl mačky na vôdzke, ale väčšinou si hovorím, no nie je to asi úplne, že toto musí byť fakt super jedinec, keď si ho zaprvé zoberieš na dovolenku, nie je stresované tým, že ho zoberieš z domu. Že ho dáš niekam do nejakého apartmanu, kde s tebou musí existovať, že vieme, ako mačka znáša zmeny prostredia, ale že ešte takto vezmu na túru, tak ona hovorila, že doteraz je ľúto, že bola tak z toho konsternovaná, že ani mobil nevytiahla, aby to odfotila, že to muselo byť neuveriteľný zážitok, vidieť, proste venčiť mačku v horách, jak ide a s ľudmi. A tak to je taká tá skôr výnimka, čo potvrdzuje pravidlo, ale je to cool. Ale bolo by to zaujímavé to vidieť, lebo to by asi som chvíľko ja pozeral, takže by som nestihol ten telefón dať von, lebo to by som nejako čumel. A ty si mi rozprával príbeh, ne? Jak si sa poranil pri jednom prasiatku. Na začátku mé kariéry, bohužel teda byla už stará prasnice a jsme nějakým způsobem rozhodli o tom, že nebudeme trápit a teď musíš provést tu eutanázii. Tam se robila eutanázia, nerobila se zakálačka, hej? Eutanázia se robila. Prečo? Já si myslím, že tam byl nějaký problém s porodem. Se nedokončený porod nebo něco takového. Okay. A nebo teď nechodila už, nebo nějaký ortopedický problém. Aha, rozumím. Ale jako tvoje otázka si smerovala, že proč se to nevyužilo potom na konzum, že? Tak. Už byla zaléčená, takže tam byly nějaký ochranné lhuty, jasné. Takže tím pádem muselo dojít ty eutanázy. Kolka škoda. Byla veliká. A to bylo uprostřed takového jako ničeho. V podstatě, jo, tam byly pole, tenhle ten prasečák nebo porodná. A já jsem tam byl sám, oni mi jenom vždycky zavolali zootechnici, hele, musíme tam tuhle tu holku nějakým způsobem nechat odejít hezky. Holku. Už je objednaný asavet, tak to tam dojeď vyřídit. No a já jsem tam jel a jak jsem vzpomínal, tak prostě jediný, možná jich je víc těch způsobů, ale prostě hezkou cévu, kam můžeš aplikovat T61, že to musí jít přímo intravenózně, no, tak je na tom uchu. Funguje to tak, že zase uvedeš to zvíře do anestezie, takže ono pěkně chrupká, no a pak hledáš tu cévu. Takže ty si zaškrtíš to ucho nějakým obinadlem, píchneš do té cévy, no ale ona hodila tím uchem, ta stříkačka mi vyletěla do vzduchu a zapíchla se mi do předloktí. S tou látkou T61. Teď panika, že jo, smrt v očích, co já budu dělat. Teď já tady umřu, teď jsem koukal, že jo, na tu ruku, jestli už mi černá, nečerná. A všetky znalosti, jako že to musí jít do žily v té chvíli, úplně si zabudol. Já říkám, já teď tady jako umřu místo jiný, jo. A však asavet byl zavolaný. Beránek, že jo. No, takže to byla taková nepříjemná úplně příhoda, naštěstí se úplně nic zas tak hrozně nestalo, měl jsem tam jenom lokální nekrózu té kůže, tam se mi trošku dostalo té látky, ale i toto zahrávání se smrtí může být opravdu nějakým způsobem rizikový, no. A dokonce mi teď někdo vyprávěl u těch zoozvířat, že když sedovali slona, tak tam musí být vždycky druhý člověk, který, že je to tak silná látka,
Ano. Že i kdyby si se škrábnul, tak ten druhej ti musí hned prdnout zase nějaký antidotum. Jednou mě volali do cirkusu. Tam jsem... Jsi vyhrál lísky pro děti, hej? Ano, tady jsem ještě neměl, ale tak jsem daroval. A nevím, jestli se to řekne lamil lamu, nevím. Lama, telíš vlastně krávu, že jo? Tak jestli lamíš lamu a tam... To bylo taky takový lamu, hezký. Lamíš lamu, to dobré. Musíš vyndat to lamátko a tam, co se mi dostalo, tak ta matka, ta lama se na mě otočila a flusla mi do ksichtu. Ano, oni plují, tak jak ťaví velbloudi, tak aj lamy, oni plují. Uj. To ti poděkovala? Alebo ano, myslíš, to ano? Nevím, jestli to byl pozdrav nebo jako díky, ale takže to jsem byl takový celý od ty pěny, takový hezký. Jak Men in Black. Ano. A měli tam teda i slona, ale ten naštěstí nerodil tam. Neslonili jste? Neslonil jsem za celou dobu. Vím, že si robil předtím ještě v jinom městě, mě stále napadá taková příhoda, co s veterinou vůbec nesouvisí. Ale jak v niektorých tých menších obciach je ten veterinár braný ako naozaj taký človek, ktorý má nejaké dôležitý postavenie? Človek v komunite. Tak? Áno. Tak raz sa mu stalo, že mu do práce zavolal, že ja ťa to nechám dopovedať. Že s tým autem. Áno, áno, že mu zavolal niekto na jeho číslo a však toto povestný príbeh, to ma doteraz tak zaujalo, že ako si bol vtedy, už vtedy si bol akože niekto. Áno, taký vážený, oni už sa tešili, jak tam založím nejaký klan, že jo, a moje deti tam budú chodiť do tej školky a ja malá dedina a ja som z našetřených různých úspor rodinných si koupil konečně svoje nový auto. Prvé, no. Prvý auto vlastně, jo, nový. Měl jsem ho den, zaparkoval jsem ho před bytovkou, kde jsem měl, že jo, obecní byt, protože doktor, že jo, to si musíme vážit. A najednou telefon, ID skrytý, že jo, říkám, co to je, no, tak tady policie, vy jste majitelem značky auta, a já říkám, no, jsem. No, tak my jsme vám vysklili, nebo my ne, ale vysklili vám tady chlapi při sečení kamínek prostě odlítl od sekačky, ale jako opravdu asi 50 metrů letěl a trefil přímo boční sklo u toho nového auta. Stane se. Víš si představit, jako my si vážíme naše auta a toto se ti stane? Nevymyslíš. Ještě máš auto deň. Nevymyslíš. Jako? Zostal jsem speechless. Úplně bez slov. To si ani... predstaviť. Ja viem si predstaviť, že ma naháňa... Vieš, jak to bolí? Viem si predstaviť, jak ma naháňa ten bík. Viem si predstaviť, jak ma naháňa tá mama krava. Ale že mi toto niekto zatelefonuje, si predstaviť ani len nechcem. To je najhoršia nočná mora. To nevymyslíš. To nevymyslíš. To nevymyslíš. Ale říkám, možná to bylo tím, že byli slušní, nebo možná tím, že věděli, o koho jde, ale opravdu zavolali. Wow. A přiznali se, takže... Tohoto sa my Ivko nedočkáme nikdy. Tom, čo robíme. Mali sme taký diabolský plán, pretože počas našeho štúdia ja som ťahal za ten kratší koniec. Ja napríklad spomínam doteraz, jak som sa učil v prvom ročníku na tie anatomické cvíka, kde berím aj do uča, lebo jednoducho proste toho vedel viac. A ja som si vždy kúpil takú flašku green tea, no a išiel som sa učiť, lebo ja som chodil ako na internát pomerne neskoro a mal som hneď v pondelok sa učiť na útornejšie cvíko a nešlo mi to úplne dobre. Takže som... si proste... No vždycky si zaspal, že jo? No dobre, to si trošku predbehol. A proste som si kúpil green tea, že idem sa učiť. Samozrejme, že som pri tom vytuhol do 5 minút, hej, lebo všetky knižky s rozprávkami na uspávanie deti sú nič proti anatomii. Nič. Tá ťa uspí dokonale úplne do pár sekúnd. Takže takto nejakým spôsobom ma aj učil a tým, že sme došli potom do ročníka, kde sa učila zoológia a mali sme našeho doktora, profesora, či čo to bol, Klimeša, ktorý bol v tom najlepšom slova zmysle ho nazvem maniakom do toho, čo robil. A z tých cvík sme museli robiť nejaké písomné testy, ktoré nás zase mohli posunúť, teraz neviem, či ku nejakému testu, ďalšiemu. Zápočtu, no. A ja som tak trošku strácal, lebo on bol naozaj v tomto taký akože pinktlich. A už som jedno cvíko takto, jeden test nenapísal, tak nám skrsol v hlave diabolský plán, že on tie testy urobil. Takže som ho považoval za teda znalého. Áno. Tak tým, že sa v tých skupinách strašne točili študenti a nebolo tam úplne... Aj tí, čo nás učili, nás nepoznali veľakrát. Tak hovoríme, máme super plán. Pôjdeš spolu so mnou na ten test. Podpíšeš sa mojim menom a urobíš ten test za mňa. A ja tam teda musím byť na tom cviku, aby som mal dokáže, že som tam sedel, keď som ten test písal. Takže urobím si svoje alter ego, nazveme ho Vápnatčík a ja napíšem test pod menom Vápnatčík. Tak sme si ako tento plán vymysleli, že to bude super, že takto to dáme, že takto to ja ošulím a teraz som si to nechal uležať v hlave a potom sme si povedali, že no dobre, ale
čo keď vápnatčík ten test urobí a on v mojom mene ho neurobí? Čo potom? Jak dokážem, že ja ako vápnatčík som vlastne urobil ten test, ale moje meno... Veľa vecí sme pili, ale guaranu sme zapíjali ešte. Kámoško. Tak nakoniec sme k tomuto nedošli a nakoniec som to spravil pod svojím menom, ale takéto nápady sme vytávali na tej škole. Veľa zážitkov, málo spomienok. Kámoško, ja som v 5. ročníku nepoškvrnený procesom byť vyhodený zo skúšky. Šiel na predtermín jednému takému povestnému pánovi profesorovi, ktorý bol nižší vzrastom a mal to spadené na vysokých chalanov. Takže som vedel, že to je tak 50-50, ale hovoril som si, že predtermín, že by to mohlo klapnúť, no... Ani index po mne hodil, hulákal na mňa úplne, že som si ja dovolil vôbec tam takto nepripravený prísť, no úplne, kamoška, ja som s tak dlhým nosom odtiaľ odišiel, takže toto bolo, takže ja nemám až také traumatické spomínky, lebo to nejak tak, no. No o tomto spravíme epizódu, zaspomíname si na časy štúdia, na okay, školu, to môžeme, to pobavíme. Niečo, čo... To pobavíme, ale toto bol fakt zážitok, ideš na predtermín, mal som... Plán na prázdniny totiž medzi 5. a 6. ročníkom, proste som to mal všetko vypočítané a hneď prvá skúška v predtermíne a asi 15 minút som tam bol, bojoval som s zubami nechtami, ale už keď po mne švácol index a učal, tak som vedel, že z tohto nič nebude. No na tých skúškach, když takhle ešte spomínáme, tak jak ten stres pracuje, tak si spomínam na našeho kamaráda, Zdenála, že jo? A zrovna myslím, to je postavička, to byla, zhodná spomenutí. Myslím, že to byla ta zoologie, kdy on byl takovej stresař, že vždycky před tu zkouškou vlastně asi spál celou krabičku cigaret, vypil asi celý ten automat toho kafe a přišel teď před toho právě profesora nebo docenta Klimeše a on říká, tak nadiktujte mi čísla a ten docent myslel jako čísla otázek. A jak ten náš kamarád byl úplně vystresovaný, tak začal diktovat svý rodní číslo. Takže je takovýhle jako historky, takže já mám na co vzpomínat zase, já jsem rád, že jsme si to takhle jako prožili. Já jsem s ním prožili. Zase byl na zkoušky, myslím, že ze statistiky a to se všetko bralo jako taká zkouška, která se prostě dává. Tam se nevyhazovalo. Dávačka, jo? Ano, ano. V prváku, ne? V zimnom semestri. Myslím, že no a To bol zážitok s ním sedieť, pretože my sme sedeli na príprave, na takých taburetkách, a na takom, pri takom okrúhlom stoliku, kde nebolo miesto na papier a už vôbec nie pre dvoch ľudí. A on sa natvrdo rozhodol, že on si sadne na tie papiere, ktoré... On nemá ťahák, on má papiere a štvorky, no má so sebou na tej príprave. My sme to hovorili bomby. Keď niekto bol takého vedo, že nemal ťaháky, ale on má A4-ky vypracované, lebo sa kradli otázky, sa to zamieňalo na inťáku a chodil si na skúšku s bombami. S predvýťahnutými otázkami a s vypracovanou prípravou. Niekto odhalil toto už v prvom ročníku evidentne, že išiel na bomby. Áno, ale on išiel lebo akože s nejakým tým zoznamom a s nejakým tým proste súpisom toho, čo asi si vyťahne. Tak ano. Na tom sedel na tej taburetke. Ale on nebol taký ten, ktorý si vedel pekne, veľmi tajne ten papier spod seba vyťahnuť a potom si to opísať. On totálny chaos a stres. Tá naša pani učiteľka, čo to skúšala, tak tá všetko samozrejme nejakým bočkom videla. A on keď si potreboval vyťahnuť z tých asi 30 papierov ten svoj, tak to si mal vidieť. To proste zrazu všetky vyleteli na zem, on to tam začal zbierať. Nie. Ona bola tak hotová z toho, čo videla, že ona ho nechala tak. Ona neprotestovala, pretože vedela, že toto je nejaký úkaz, ktorý si musí asi pozrieť do konca. Takže taký to bol on týpek. Na Vánoce som to bol plán rodinný. Kdy jsme samozřejmě zavřeli, že jo, dali jsme sloužit velký kliniky. Nicméně telefon 8 ráno, že má akutní problém s nějakým kuťátkem. Říkám, dobře, měli jsme plán někdy až od 10 hodin, tak říkám, tak jo, v 8, tak přijďte co nejrychleji. Hodina pryč, volám naspátek, stát se může cokoliv, že jo, tak jenom jsem chtěl vědět, jak na tom jsou. Jsme na cestě, my jdeme pěšky. Z Prahy. Akutní problém, jo, takže to, už to mě mělo varovat, říkám, to je dobrý, tak třeba jim nenastartovalo auto, nevíš, jo, jako. Jasné. Půl hodina pryč, zase jsem jim volal, kde jste? No my jsme tady, kde vy už nejste, protože my jsme se zrovna v tu dobu stěhovali do jiných prostor, ale všude to bylo napsané, jo, tak jsem jim pověděl, kde teď jsme, takže novou adresu. No a za další půl hodinu, takže už 2 hodiny, jo. Čiže už o 10. čo si mal plány? Ano, takže jako trhá polovička nadšená, že jo, děti taky nadšený.
já říkám, zachráním zvířátko, ano. Udělám, zvedneš tu karmu, jo. A teď vidím, jak se plouží takový rodina nějaká se třema dětskama, s tavbulem. Ta žena nese nějaký prostě něco zabaleného jako v ručníku. Kam dobrý, tak asi toho měli hodně, nemohli mít asi hlídání na děti, tak možná, že šli takhle. Tak ona vešla dovnitř, říkám, co se stalo. No už včera, tohle když řekla, že jo, tak akutní problém, tak už včera, plně nevím, jestli paní věděla, co je akutní, ale dobrý, nechal se mi domluvit a včera, že to kuťátko prostě pokousal ten jejich pes. Jak se to stalo? No, my jsme dali granulky tomu koťátku do misky tomu psovi. Říkám, dobrý, stane se. Šel jsem vyšetřit koťátku a mělo úplně prasklou prostě čelist. Ale jako úplně, takže tím pádem vlastně ono, že jo, celý den nepilo, nejedlo, bylo opravdu jako ve špatném stavu. Říkám, dobře. A to myslím, že to vycházelo, že byly Vánoce asi v sobotu, pak vlastně neděle, pondělí jsou ještě svátky, takže nejdřív, kdo by je někde mohl ošetřit, já nedělám ortopedii teda, tak říkám, no, tak buď musíte někam na kliniku, to oni nechtěli, anebo že bych ho zhospitalizoval, dal bych mu prostě výživu a pak bych je odeslal někdy v úterý na někam, kde to spraví. No a kolik by to tak jako stálo? A já říkám, no, tak to záleží, že jo, co se všechno bude dělat, ale už jenom dneska, protože je štědrý den, státní svátek, tak pohotovost je prostě 2000. No a nedal byste nám to na složenku. Takže, jak bych to řekl, pustil jsem je co nejrychleji zase ven. A koťátko, nevím, jak dopadlo, no. Tvoje manželka nám vravila, že zdola se tak trošku obrácala i stěny. Přeháněla. Já jsem velmi klidný člověk, ale víš, že někdo tě dovolí jako na štědrý den, chápu, kdyby to bylo akutní opravdu, ale víš, že už tu kotě tam vlastně nechali x hodin, že jo, v té bolesti, pak mu nabídneš nějakou pomoc a on ti vlastně řekne, že nemá peníze, že mu to máš dát na složenku, ale s takovým klidem, jako kdybych já šel do Lidlu a řekl, já si tady vemu tenhle nákup a zaplatím vám to složenku. Někdy. Složenku, no. Prosím, složenku. Prešov, Bratislava, New York, Paríž, Praha. Chcela by som sa pristaviť pri každom z týchto miest na chvíľku. Silné príbehy menej známych alebo úplne neznámych žien. Žijem príliš dlho s mojím mužom však. A k tomu mediálne známi muži, ktorí vždy majú čo povedať. Je to moja aspirácia. Česť pár výnimkám. Takéto silné osobnostné kombinácie milujeme aj my v ZAPO. Vôbec mi to zatiaľ nevychádza, ale... Sit down s Veronikou. Sit down. A hneváš sa ty na Slovensko? Sit down. Akože v komentároch nakladajú aj Dalaj Lámovi. Charizmatická, sebavedomá a vždy pozitívna. Joj, tá ona šúna to tá. Veronika Cifrová Ostrihoňová a jej hostia v novom podcaste pod hlavičkou ZAPO Zábava v podcastoch. Držím ťa, naozaj veľmi palce. Sit down s Veronikou.